Já budu také mluvit o tom známém ESM, ale mnoha lidem se to asi plete, protože bylo tady nejdřív FSM, pak FSF, pak různé skryté záležitosti, jako zmiňovaný target, platební systém mezibankovní, různé triky, jak posílat peníze na eurozónu přes Mezinárodní měnový fond a podobně. Tedy já spíš říkám FSF, FSM, SM a vlastně E, cokoliv si EU ještě vymyslí. Zde bylo zmiňováno, jak to asi skončí, že se kumulují vlastně závazky a pohledávky mezinárodní v systému Target 2, že sice klient z Řecka jakoby platí tomu dodavateli z Německa, ta banka tato srovná až na to, že se kumuluje pohledávka německé centrální banky vůči té řecké centrální bance. A já připomenu, jak se taková věc řeší. Tak to se rozpadla samozřejmě Československá měnová unie, kdy už to bylo neudržitelné a Češi říkali, no ale vy nám pořád dlužíte 20 miliard československých korun, což je asi jako 100 miliard v dnešních našich korunách. A skončilo to tím, že Slováci řekli, ale to ne. No a skončilo to tím, že to česká strana v zásadě velkoryse odepsala, protože nebyla cesta, jak dostat tuto pohledávku zpět. Myslím si, že nám to naznačuje způsob, jak budou v vozovkách vyrovnány tyto kumulované pohledávky a závazky. Friedman předvídal rozpad eurozóny do 10 do 15 let, čili eurozóna má maximálně 5 let před sebou. A když tehdy předseda Evropské komise, dnes opět italský politik Romano Prodi, na to reagoval, tak říkal, ano, my víme, že nejsme fiskální unii, že to nemůže fungovat, no ale až přijde to dno hospodářského cyklu, tak my vytvoříme nové nástroje. A týdeník Economist v lednu 2002, když euro vzniklo, tak říkal, no tak zkoušeli jsme se poptávat vysokých euroúředník, co to má znamenat, no a má to znamenat asi vytvoření společných korporátních daní, má to znamenat vytvoření bailout fondu, tedy nějakého záchranného valu, a tím to vyřešíme. Nicméně byla tady překážka. Zmiňovaný článek 125 smlouvy o fungování EU, který byl do té smlouvy o fungování EU přenesen v podstatě nezměněn z Maastrichtské smlouvy tou slavnou Lisabonskou smlouvou, kde se píše, že zaprvé Unie neodpovídá za závazky členských států a že členské státy navzájem neodpovídají za své závazky. No a když potom se rozhodla EU vytvořit FSM a FSF, tak Evropská rada při tvorbě těchto institucí řekla, my to napasujeme na článek 122, to by vlastně taky šlo, který říká, že když členskému státu nastanou potíže z důvodu přírodních pohrom nebo mimořádných událostí, které ten stát nemůže ovlivnit, tak se mu pomůže. V pojišťovnictví se tomu říká vyšší moc, vis major, tedy něco jako zemětřesení nebo povodeň. Já bych řekl, že toto je jasně ilegální, protože založit tento fond na tomto článku, když nešlo o zemětřesení, nešlo o záplavu, nešlo o nic, co by bylo mimo vliv toho státu. Naopak, schvalování těch deficitních rozpočtů a vydávání dluhopisů bylo velmi vědomým aktem. To byl návrh vlády, že o tom nejprve hlasovali ministři, pak s tím přišli do parlamentu a vědomě proto hlasovala většina parlamentu, že chtějí vydat tyto dluhopisy, že chtějí takto hospodařit na dluh. Tedy toto bylo zjevně ilegální použití článku. A taky se to setkalo s odezvou a s několika ústavními žalobami v Německu. A výsledkem toho bylo, že rada, aby v podstatě zlegalizovala toto konání, tak Evropská rada v březnu 2011 jednomyslně, tedy i za účasti paní Radičové, pana Nečase a za jejich aktivního zvedání rukou, rozhodla, že se smlouva o Evropské unii změní a že do smlouvy o fungování EU se vloží článek, který řekne, že v podstatě ten článek 120 neplatí a že lze vytvořit záchranný fond, že jedni můžou ručit za dluhy druhých. A toto je to, proti čemu svobodní protestovali a vláda už to několikrát stáhla z jednání Senátu, pak to Senát schválil, teď to čeká na jednání sněmovny. Toto je článek vkládaný do smlouvy o fungování EU, článek, bez kterého SM nemůže vzniknout, protože bez něj by SM byl stejně ilegální jako FSF a německý ústavní soud by nepochybně zrušil jeho platnost anebo účast Německa v tomto fondu.
co to je vlastně ta SM? Já tady budu pro vás promítat citace ze slovenského znění, protože Slovensko je signatářskou stranou, je to nám nejbližší jazyk z těch všech signatářských a Česká republika, zaplať pánbů, není tou signatářskou stranou, protože jsme nebyli tak dychtiví vstoupit do eurozóny, jako bylo Slovensko. Takže tady bylo zmíněno, že ten základní kapitál je 700 miliard eur a že každý stát se na tom podílí zhruba podle svého HDP, respektive podle velikosti populace. Já když tehdy ta smlouva, respektive jejich základní parametry, vyšly poprvé, tak jsem to spočítal, že pro Českou republiku by to byl závazek 250 miliard korun a pak mě ministerstvo financí a zahraničí opravilo, že mach lže, že by to bylo 350 miliard korun. Takže to je asi tak realita. A tady zaznělo, že část se podle té smlouvy má zaplatit v hotovosti a část se má platit, až když budou ty členské státy vyzvány. S tím, že ovšem oni můžou být vyzvány prakticky kdykoliv. Představitelé toho fondu disponují na základě dalšího článku rozsáhlou imunitou, nejenom, že nemůžou být trestně stíháni v žádné ze členských zemí za konání v tom evropském stabilizačním mechanismu, oni ani nemůžou být stavěni přes soud, čili nemůžou být trestně stíháni. Ten fond je osvobozen od všech daní, od přímých daní, a když oni si tam na jednání dovezou alkohol, tak nemusí platit samozřejmě ani DPH a spotřební daně. Nemusí platit žádná cla. Dělá se z toho prakticky stát ve státě, dokonce ta smlouva mluví o tom, že oni sami si můžou zavést daně mezi sebou, takže tak jako Evropská unie zdaňuje svoje zaměstnance, tak SM bude zdaňovat svoje zaměstnance. Ta smlouva jakoby vytváří nový stát nad státy. Když jim zkrachuje EU, budou mít plnohodnotnou novou EU v podobě SM. Ono to zní hrozivě a každý si asi říká, co to tedy bude znamenat. Ale praxe je taková, že až budou ty členské státy vyzvány k plnění záruk za FSF, k plnění záruk za SM, tak se ukáže, že to byly v podstatě prázdné záruky a prázdné sliby, které nikdo nebude umět plnit. Takové je moje přesvědčení. Proč se ty věci jmenovaly FSM, Evropský stabilizační mechanismus? Proč se jmenovaly FSF, European Financial Stability Facility? Proč se nemenovaly fond? Protože to nebyl fond, protože v něm nic nebylo. Ty státy do toho vložily, jak zde bylo zmíněno, pouze sliby, záruky. Neboli, když FSF vydalo dluhopisy, nemělo žádné peníze. Z těch dluhopisů získalo peníze, které mohlo půjčit Řecku, které mohlo půjčit Portugalsku a které mohlo půjčit Irsku. Představte si, že by takto byla založena investiční společnost a řekla, investujte do mě, kupujte moje dluhopisy, to je výhodné, protože my to budeme dobře investovat. My půjčíme Řecku, Portugalsku a Irsku. A oni, jak budou řádně platit úroky, my budeme platit úroky z těch dluhopisů a až za 3 roky bude datum splatnosti, tak nám Řecko, Portugalsko a Irsko zaplatí a my splatíme ty dluhopisy. Jenom kdyby oni nebyli schopni platit, tak buďte v klidu, na těch dluhopisech je napsáno, že společně za to ručí členové eurozóny. Takže kdyby to náhodou nešlo zaplatit, tak požádáme Slovensko, požádáme Německo, aby zaplatili. A postupně z toho odpadávají ti, kteří jsou vlastně v té dlužnické pozici a o jejich díl se podělí ti, co tam postupně budou zbývat. Takže toto je realita FSF a toto bude realita i SM. S tím rozdílem, že v SM řekli, fajn, my tam vložíme nějaký peníze cash. Ovšem, jak je tam složí Slovensko cash? Vydá dluhopisy, aby získalo cash. To znamená, celá tato hra skončí v momentě, kdy jeden z nich nebude schopen vydat další dluhopisy.